Našli jsme mu nový domov. To je možné, ale důkaz nemá. Točím. On se drbe, no. Od chlupuje. Úplně si lopatky. Je to si zebra, no. Sami, tady pojď. Loki, nic, Rexy, jak ti mohli říkat? Jsem nechci jméno. Dane. Jeriku. Jerry. Riko. Pojď sem, pojď. Pojď sem same. Sami, pojď ke mně, pojď. Sami. Pojď sem ty. Dobrá tráva.